Ahoj, my vám přejeme krásný den z hor. Taky zdravím všechny. Tady, v Detoxikuj život. A dneska jsme si pro vás připravili živý vysílání a půjde o odpovědi na vaše otázky. Dejte nám vědět do komentářů, jestli nás dobře slyšíte a jestli nás vidíte, protože tady na horách, kromě toho, že jsme se teda dneska trošku spálili, což asi vidíte určitě, tak je špatný signál. Takže budeme věřit, že nás uslyšíte, budeme se snažit mluvit trošku nahlas. Vidím, že už někteří se díváte, takže by to mělo být v pohodě. A jdeme na to. Honza má tady seznam, který jsem napsala dceři do prasátka Pepy. Prasátku Pepa. No prasátka Pepa, protože jsem tady neměla žádný blog. Jsou to dotazy z vašeho Instagramu, nebo z našeho Instagramu. Otázky na mě a na Honzu. Takže my vám vždycky přečteme otázku. Podívejte, prasátko Pepa a vaše otázky. A budeme se snažit vám na ně odpovědět. Přepisovala jsem je před chvílí. Vzala jsem opravdu prvních 11, aby to bylo spravedlivý, protože otázek tam byla spousta. A doufáme, že ty odpovědi budou co platný i vám ostatním, kteří jste se ptali, jak jsem se dívala i na podobné věci. Takže jsme moc rádi, že tu jste s námi a jdeme na to. Dobře, tak já přečtu první otázku. Jak dělá kravička, Báro, co ty myslíš? No, já myslím, že bůh, ale to má špatnou stránku. Jo, to je pro, počkej, ty. Já to má stránku z prasátka Pepy, takže to Honzovi narovnáme. Tak přeci jenom vědecká obec je vědecká obec a začneme znova. Dobře, tak já jsem si pár těch otázek tady přečet a asi se nejvíce mi líbila otázka, jestli lze ve vesmíru přání zrušit, jo? To mě opravdu hodně pobavilo a domnívám se, že to ukazuje na to, že tazatel nebo tazatelka si uvědomila, že v okamžiku, kdy si chce člověk něco přát, tak musí být velice opatrný, když si uvědomuje, že to, co si každý z nás přeje, tak se nám víc jako nějakou formou vždycky splní. Jo. Takže zrušit přání určitě lze nějakým způsobem přání jakoby přebít, nicméně doporučuji všem, aby si při volbě přání opravdu dávali pozor. Jako, obzvlášť jako v tom případě, když si někdo jakoby přeje něco, co má dopad i na ostatní lidi. Jo. To je, myslím si, že ten, jako to poznání toho, jakým způsobem vesmír funguje, tak by měl bylo by dobré, kdyby si každý uvědomil, že vlastně se to odvíjí z mého vnitřního já, tudíž jako i ty přání by se měly jako bytostně týkat mě jako takového. No. S tím nezbývá než souhlasit, jinak já bych k tomu chtěla doplnit, že ve chvíli, kdy my si něco přejeme, tak ono se to neuděje hned. Hodně lidí právě pak je netrpělivých a čeká, až se to tady v té hmotné sféře nějakým způsobem ukáže. Ale ono to je právě proto, aby my jsme stihli nějakým způsobem to přání vydefinovat tak, jak to je prospěšný. Nejenom pro nás, ale právě i pro to okolí a pro ostatní bytosti. Protože často ve vzteku, anebo když člověk má nějakou nespracovanou emoci, vykřkne nějaký přání a druhý den ví, že by to nechtěl. Je to spousta lidí. Raději bych byla mrtvá, nebo byla bych radši, kdyby on umřel. A takovýhle věci, to se opravdu běžně mezi lidmi děje. A kdyby vesmír okamžitě reagoval a plnil přání, tak by to tu nevypadalo moc prospěšně. Takže co se týče zrušení přání, pokud neuběhla dlouhá ta prodleva, tak si můžete přát nově, lépe, jak říkal Honza, prospěšněji. A samozřejmě pokud potom budete tu vaši pozornost stahovat k tomu novému přání, tak ono přebije tou silou to původní přání a začne se naplňovat ten druhý lepší nebo prospěšnější záměr. Já jsem si taky uvědomil, že spousta lidí jako v okamžiku, kdy se někdo vám položí otázku třeba,
Ráno jsem to právě přemýšlel, ale představte si, že byste měli možnost, že teďka v tomto okamžiku by se vám splnilo jakékoliv přání, které si v tento okamžik jako přát budete. Jo? Mám na mysli něco jakoby zázračného, kdyby přišel nějaký děda, vševěda, nějaký kouzelník. Jo? A představte si, že byste měli možnost si přát přání, které se vám beze zbytku splní. Jo? Dokáže, kdo z nás jako si dokáže představit smysluplný přání, jo, které by opravdu jako by chtěl. Já už vím, co jsem. Já jsem dneska mě napadlo právě, že možná to je největší rozdíl mezi úspěšnými, šťastnými lidmi a mezi těmi méně šťastnými a méně úspěšnými v tom smyslu, že ti úspěšní, nebo ti, kteří vědí, jakoby, o co jim jde, jo, tak v každém okamžiku vlastně by si dokázali vybavit nějaké jakoby přání, které by opravdu chtěli, aby se jako realizovalo. Jo. Když to, bez pochybností. No, bez pochybností. Když by vám někdo z ničeho nic dal jakoby možnost, komukoliv z nás, jo, jako možnost přát si přání to, které se bez zbytku splní, tak co by tě napadlo? Co bych řekla? No. Na první dobrou bych asi protože řekla... Protože ty otázky tady taky dostane, jo? Takže to je taková příprava. Příprava, jo? Příprava, kterou si můžu teď jako promyslet při tom. Jo? No, nebo... Ne, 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 tak ono je víc přání, který si můžeš přát. Jasně. A který jsou prospěšný pro lidstvo jako takový. No, ale chci tím říct, že to je delikátní otázka. Jo? Kdybych měl teďka mít na bedrech jako odpovědnost celého světa, jo? A říct... Teďka chci přání, které, nebo takhle, teď mám možnost vyslovit přání, které se bez zbytku splní. Jo. Napište sváně při tom do komentáře, my si to pak přečteme, mě to docela zajímá. Hmm. Co byste teď hned řekli, kdyby teda tady stál nějaký permoník, měl kouzelnou kouli a řekl, máš jedno přání a to se bez zbytku splní. Hmm. To mě zajímá, co lidi napíšu. No, no. Častokrát o tom přemýšlím i v souvislosti s tím, že lidé mají výhrady vůči situaci, kterou prožívají, jo, vůči tomu, jak třeba funguje celý svět, příroda, politika a podobně. Ovšem otázka je, kdyby se člověk jakoby vymanil z toho kritického pohledu a někdo by se vás zeptal, dobře, tak to bude přesně tak, jak nám řeknete, jak to má být. Jo. Tak jak by to mělo být? Ono se hezky jako řekne, všichni se budou mít rádi. Jo, víš, nebo, ale je to kruciální otázka. Já si myslím právě, že je velice důležité jako tímto směrem jakoby uvažovat. Mnohem důležitější, než myslet kriticky na něco, co je špatně, je vždycky jako myslet konstruktivně a pozitivně na to, jak by to teda mělo být a vlastně v tom fixovat tu realizaci toho přání. Jo? Protože jestliže mám představu, jo, jak by měly věci fungovat, to se týká prostě fungování na všech úrovních, jak v rodině, jak v partnerských vztazích, tak i třeba ve firmě, v práci a podobně. Jo? Jako mnohem důležitější... Tak by jsme měli umět definovat. No, mnohem důležitější je ne, že hledat nedostatky a kryté, to je podle mě jakoby ten... Takový ten první pohled je vždycky, že vidím teďka, mám jako kritickou mysl, dokážu rozeznat všechno, co je špatně. Jo. Ale to je ještě na míle daleko od toho konstruktivního, jak by to teda mělo být. Jo. A to jako myslím si, že jako tu společnost možná ve velké míře, teď to vidím třeba taky částečně kriticky, ovlivňují ti, co jako vidí to tu kritiku. Jo. A já třeba si myslím, bych byl, třeba moje přání by bylo, aby společnost ovlivňovali nejvíc ti, co mají konstruktivní představy o tom, jo, jak to vypadá, a ne ty destruktivní nebo kritický. Jo. Aby společnost prostě ovlivňovali ti, kteří vidí to dobrý. Přesně tak. Protože vlastně v každé situaci jsou dobrý věci. Nám, i když se děje něco tragického v našem životě, tak stejně tak jde ten den nebo tu hodinu vyjmenovat 5 věcí, které jsou fajn, ale většinou ta naše pozornost bohužel ulpí na tom, co fajn není, a pak to tvoříme.
A divíme se, že se to děje pořád dokola. No, kdyby jsme se možná měli dostat k samotné podstatě, jako spousta těch otázek má vlastně jednu a tu samou odpověď. Jo. A ta odpověď je vlastně co, nebo ta odpověď se skrývá v otázce, co je vlastně realita, kterou prožívám a jak vznikají situace, které prožívám, jakým způsobem ovlivňovat a tak dále. A já mám na to v podstatě jakoby jednoznačný názor ve smyslu, že jestliže chci prožívat něco s nějakým cílem, něco, co mě naplňuje, a nebýt jakoby obětí, rozumíte, podle mě principiální rozdíl je mezi jako prožíváním toho, co prožívám v roli oběti. Dějou se věci, které prostě jsem nečekal, které mě vyvádí z rovnováhy, kvůli kterým se musím třeba zlobit nebo cítit špatně. Jo? A nebo je role jakoby tvůrce, který prožívá realitu, která ho jenom pozvedává, třeba i prostřednictvím v úvozovkách jakoby nepříjemných zážitků. Ve smyslu prožívám něco, co se mi na první pohled zdá jako ne úplně dobré, ale je to proto, protože prožívám svou lekci, protože ji potřebuji prožívat, proto jsem si ji vytvořil. Jo? A tenhle ten za mě je rozdíl mezi těmito dvěma jako tímhletím polárním prožíváním, jo? Že buď role oběti nebo ta role tvůrce, jo? Tak za mě jako do značné míry spočívá ve vnitřní disciplíně. Jo? Disciplíně myšlení a disciplíně emocí. Jo? V okamžiku, kdy dokážu disciplinovaně udržovat svoji pozornost a emoce v harmonickém stavu s tím, co prožívám, jo? Nenechám se vyvést z rovnováhy, nenechám se vtáhnout do konfliktu a podobně, jo? Tak právě ta disciplína se pak v tom vnějším světě začne ukazovat, projevovat. Je to jakoby zpětná vazba. To není tak, že jako prožívám jakoby disharmonický, prostě turbulentní život a vyslechnu si přednášku Báry a Honzy, který říkají, že by člověk měl dávat pozor na to, jakým způsobem myslí a udržovat disciplínu. A v tom okamžiku to začne fungovat. Začne to, prostě to funguje zpětnovazební, to je vlastně jako je taková smyčka. Vy začnete něco praktikovat ve svém nitru, nějaký způsob myšlení, to se začne s jistou odezvou projevovat v tom vnějším prostředí, v tom, co prožíváte. A to vás utvrzuje nebo vyvrací nebo koriguje. To je smysl toho božského stvoření. Rozumíte? To, co prožíváte, vám buď slouží jako korekce toho vnitřního nastavení, že si uvědomujete, ano, tahle cesta je správná, když ovládám svoje myšlení a chápu to, že tu situaci jsem si vytvořil sám proto, aby mě někam posunula. Jo? Ty situace tam venku mě to potvrzují, takže vlastně takhle vás to vnímání, to božské stvoření vlastně naviguje, to je navigace. Že, která vás jako vede a ukazuje vám to, co je správný, anebo že si pak najednou si všimnete, že některé situace prožíváte neustále dokola, neustále ta samá situace dokola. Typický příklad je manžel, manželka prostě zjistí, že ten partner nesplňuje ty požadavky, to, co si představoval od toho stavu, tak se rozvede, vezme si nebo najde si novou partnerku, nového partnera, a tak to jde dokola, až někdo, mně se to teda nestalo, ne, nebylo mi ani umožněno, ale kdyby, rozumíte, nějaká situace tohohle charakteru, tak si nebo pak někdy najednou si veme dvakrát alkoholika. No, jasně. A uvědomíte si najednou, že prožívám tu samou situaci pořád dokola, jestli náhodou není ten důvod někde jinde, než tam, že venku, že všichni chlapi nebo všechny ženy jsou jako alkoholici nebo magoři, ale že jestli ten důvod není náhodou v tom nastavení mé mysli. Tohle ten vesmír, nebo to, co prožíváme, to, čemu my říkáme ten vesmír, tak je ten vjem, který si my sami vytváříme, a ten vlastně nám umožňuje tu autokorekci toho nastavení. Tím jsme se jako dostali, víte, aby jsme
jako se dostali nějak k těm dalším otázkám, jak mě tam obrovsky zaujala ta, jestli lze nějaké přání vesmíru zrušit, tak nad tím byla ještě jedna otázka, která má možná ještě zajímavější konotaci, a ta zní váš názor na... Váš názor na... No, ta je taky velice zajímavá. Jaký je můj názor na, jo, nebo náš názor tam na... víc nebylo. No, jasně, teď jo, to je moc... Váš názor na, tam si můžeš doplnit... No, teď jasně, právě, to je velice rafinovaná. Ta s tím možná souvisí. Určitě, jsou pod ní. No. Ne, chtěla jsem jenom ještě říct, jak tady říkal Honza, že to má ty soustažnosti, tak vlastně já tomu říkám dojezd. A to se děje, že většinou lidově řečeno, že když člověk začne na něčem pracovat a snaží se opravdu disciplinovaně tvořit, to znamená udržovat se v tom prospěšném nastavení, a teď mu do života přichází věci, které se mu nelíbí, a on si říká, tak já tady tvořím a zrovna se stalo tohle. A tam je třeba si uvědomit, že vytvořený to bylo dávno předtím a teď to přichází jako zkouška, jestli to vaše aktivní nebo aktuální hlavně rozhodnutí myslíte vážně, jestli to dokážete přijmout, tak jak to stojí, třeba i s pousmáním, i když se vám to vůbec nelíbí, a říct, tak tady vlastně já mám teď disciplinovaně udržet tu emoci na úzdě a nějakým způsobem se věnovat opět tvoření toho, co se mi líbí, a jít dopředu. A nebo jestli vás to znova stáhne zpátky a zůstanete stát na místě. A takových věcí, když vy se rozhodnete a začnete něco vnitru měnit, se děje nespočet. To někde máte pocit opravdu, že vás někdo bombarduje, to si určitě zažil, že jakoby najednou 3-4 věci se vám nelíbí a máte pocit, že se jakoby něco hroutí, ale ono se něco jakoby hroutí, ono se něco mění. Prostě ty kulisy padají a potom zemětřesení se to staví lépe. Jo, tak to zkrátka je. A teď je třeba tím zemětřesením projít ne asi s rozchechtanou tváří, ale s klidem tady uvnitř. Protože jenom tak projdete a nebude se to opakovat. Pokud se vám to nepovede, tak zamíříte do dalšího zemětřesení, do dalšího zemětřesení. A to jsou pak ty případy, kdy člověk třeba jde na 10 pracovních pohovorů a všude mu řeknou, že ho nechtějí. Nebo má 3 vztahy za sebou a vždycky ho ten člověk nějakým způsobem zneužije. A děje se to pořád dokola. Dokud my nepochopíme, že nemůžeme jakoby brečet v té roli oběti a říkat, ty já mám smůlu, třetí takovejhle, to je šílený. Ale že si máme právě položit otázku, co mi má tato lekce říct, co já v sobě mám změnit. Jak jsem na tom s vlastní sebehodnotou například. Já s tím taky moc souhlasím, s tím, co říkáš, tam je... Já si právě myslím, že například partnerský vztah, tím já nejsem odborník jako na partnerské vztahy. Honza už je odborník. No, už jak si dlouho s Blaničkou? Přes 40 let. No, přes 40 let Honza je odborník. Ale právě si myslím, že ty partnerské vztahy jsou úžasné v tom, že prostě třeba mužský pohled a ženský pohled v některých otázkách, ty energie a pohledy jsou víceméně v některých oblastech až téměř protichůdný, ortogonální, nebo jak by se to řeklo, srozumitelně. A právě to je, si myslím, ta úžasná jakoby věc na těch partnerských vztazích, že jsou to krásné výzvy, na kterých vy si můžete právě trénovat tu vnitřní disciplinu, protože jako propadnout hádce a začít, prostě to umí opravdu každý, ale představa, nebo si představte situaci, kdy ze svého pohledu teď budu popisovat, že manželka třeba vybuchne a vy se snažíte najít příčinu toho, proč vybuchla, proč na vás jakoby, co si vám říká, něco nesrozumíte. A já jí to vyřídím. No, a najít právě v tom vlastně, co jí donutilo, jako aby mluvila tímto způsobem. Proč? Proč se to děje? Proč se tak cítí? A hledat ten spíš, jakoby ten, jako nenechat se vtáhnout svým vlastním egem do nějaký jako váleční jasně, reakce a takový, která většinou si myslím nikdy nic dobrého nepřinese, i když mám teda jednu teorii, si tady můžu říct. Jo, to určitě jo, můžeš. Že mám jako pod podrobným studiem jako po těch letech jsem jako dospěl k závěru, že
manželský, že někdy ženy, nebo já to, ty, to nevím, jestli ty to potvrdíš, nebo já mám pocit, že ženy někdy vyvolávají jakoby hádky ve smyslu trošku rozvibrování jako tý mužsko-ženský energie, že pak, jestli mi rozumíš, co tě já na mysli, jakože... Jo, že jako vlastně nejde o vyvolání hádky, ale aby ta energie nebyla statická. Aby se trošku rozvibrovala, tím pádem se pak jako... Ale de facto můj děda už říkal, když mi bylo 14 let, že dlouhé manželství je aktivní trenažer. Přesně tak, no. Ale ono je to vlastně všechno. Víte, tady je jedna On. otázka, na kterou bych jako taky rád, možná ta s tím hodně souvisí. Co doporučujete, kdybyste Mohli mohli jen jeden typ, jen jo? jeden typ. Tak ten, to s tím samozřejmě obrovsky souvisí, jo? Že Jeden typ. jakákoliv situace, která ve vás vyvolává jakoby obrané nebo útočné nebo prostě jakési bojovné nebo naštvané emoce, jo? Něco, co prostě nesouvisí jakoby s harmonickým prožíváním štěstí v okamžiku a tady a teď, jo? Tak je třeba si uvědomit, že ty jsi to totiž před chvilkou zmínila, což je výrok, který jsem já kdysi jako formuloval asi tak, že jakákoliv situace, kterou vy prožíváte, tak se vždycky děje proto, aby vás konfrontovala s tím, jestli to, čemu jakoby věříte vnitřně, jo, jestli tomu opravdu věříte. Jo. Víte, já vám řeknu takový malinký příklad. Já vám teďka tady jsme jeli s vnoučátkama jako na ty hory, jo, a já s nima občas vedu ten Honzík, to naše nejstarší kluk, jako tak ten už je ve věku, kdy se mu začíná, nebo už asi utvořilo to čtvrtý mentální tělo, takže začíná hodně filozofovat, taky to zdědil samozřejmě po babině. Jo. A nedávno jsme se bavili o otázce smrti, jo, a ty, všechny ty děcka vlastně říkají, no, já se vůbec smrti nebojím, to je pro mě úplně nesmyslná otázka. To je to poslední, čeho bych se bál. Já mám problém ten a ten, ale smrti já se vůbec nebojím. A já jsem mu říkal, no Honzíku, to je krásný, tohle já tě naprosto chápu, ale to si ještě povíme. Ještě přijdou situace, které tě budou konfrontovat s tvým přesvědčením, že se smrti nebojíš. Takové situace jako přijdou, dřív či později. Jo. Tak tím chci jenom říct to, že vy můžete snadno přistoupit na nějaký myšlenkový systém, který třeba my tady teďka jako probíráme s Barunkou, ale to, jestli to opravdu integrujete do svého vědomí a Vědomí, podvědomí, podvědomí. jo, No. tak to se začne projevovat pouze tak, když to opravdu jakoby Na tom trenažeru. no jasně, když to disciplinovaně jako udržujete tu pozornost na tom, jak to vy vidíte, že to je. A ty situace, které pak v životě prožíváte, tak se s nějakou jakoby retardací, jako jistým zpožděním, začnou manifestovat. Já jsem například po letech zjistil, že prožít jakoby skutečný konflikt, jo, s někým začíná být velká vzácnost, když to takhle žijete, protože Jo. jestliže chápete, že konflikt je jenom nějaký trenažer, no tak když už to máte, jako tak se vás ty konflikty začnou ke škodě někdy, bych řekl, jako vyhýbat, Vyhýbat. protože máte ten konflikt, je obrovská možnost si potrénovat, jestli to tak je opravdu to, čemu věřím, protože to, jak jsme říkali, vlastně tímto způsobem ten vesmír jakoby vás konfrontuje a případně umožňuje skorigovat to vaše vnitřní nastavení. Ne, on opravdu člověk ve chvíli, kdy přijde k nějaký té situaci, tak zjistí přesně a velmi rychle, jak na tom je. Protože už ta reakce, kterou buď tu situaci úplně rozpustíte, protože pokud má někdo chuť být konfliktní a vy se na to díváte z pozice, co říkal Honza, a nechcete si ubližovat ani si vlastně ničit, že jo, to svoje nastavení, takže vy se koncentrujete úplně jinam. A nedíváte se na to z pozice vlastního ega, to znamená já musím vyhrát, já mám pravdu a tak dále, tak ty lidi to i přestane bavit. Takže oni potom v tom vašem okolí jakoby nejsou. Oni zmizej. Ale já mám vyzkoušený, že když polevíš, že když jako polevíte
A právě, jak říká Honza, přestanete na tom pracovat a to vědomí necháte chvíli tak jako odpočívat, tak se vždycky něco vynoří, co vás má znova teda potrénovat a říct tak, jak to je. Jo. A je to vlastně dobrodružná cesta. No, a ve chvíli, kdy budete přistupovat k těm konfliktům, tady s tím náhledem, tak se na ně budete chvílema i těšit. Nebo rozumíte, jako těšíte se na to, že si dokážete, že vás do toho víru, toho konfliktu ty lidi prostě nevtáhnou. Teď mě napadla taková alegrace, že jich tady v rámci jako to, co, že bych se mohl pokusit jako vyvolat konflikt tady s Bárou teďka, ale ta mi to nevěřila, takže. Ale k tomu ještě ten tip, to byla ta otázka, jaký bychom jako doporučili jeden tip, jo, ten, já si myslím, že no, obrovský jakoby zajímavý je. V podstatě, hlejte, typ je to vlastně veškerá ta filozofie vědomého života. Víte, vědomý život, to je můj typ, jako směřuje k tomu žít vědomě. Jo. Žít vědomě, to je ten typ. Teda, jo. Konkrétní typ. No, teď jo, teď říkám. Tam pod tím už máš spoustu těch procesů. No, teď já to chci k tomu, jako říká se tomu vědomý život, to je ten můj typ. Jo. A ten typ spočívá v tom, že vy se jako snažíte všechny prožívat svůj život víceméně malinko jakoby ne z toho místa, kde se to všechno děje, ale jakoby z nadhledu ve smyslu, že to nejdřív jako pozorujete to, co se děje, jo, a stavíte se k tomu jakoby neutrálně. Tím chci říct to, že jakákoliv situace, kterou prožíváte v každém okamžiku, tak je dobré si uvědomovat, jo, že je to neskutečně fascinující hra vašeho vědomí, které vytváří zdánlivou iluzi objektivní reality, jejíž jediný smysl je komunikovat zpátky s vaším, s tím, co je ten pozorovatel, ta vaše bytost. To znamená, že třeba teďka tady sedíme, koukáme se na ten telefon, zatím je okno, tam je les a po skle třeba leze muška, rozumíte, jakýkoliv detail je stejně důležitý a nese obrovskou informaci o tom, co se vlastně jako ve vašem podvědomí manifestuje tam ven a vypadá to jako vnější objektivní realita. A to se týká samozřejmě ty zkoušky, jak jsme říkali, jo, partnerský nebo že konflikt a podobně, to jsou jakoby ty největší, ale vědomý život vlastně znamená jako vnímat cokoliv, co se děje, protože to, co se dívám kolem sebe, to je moje nitro, rozumíte? To je moje nitro, který já si pěstuji tím svým myšlenkovým nastavením, tak jak jsem navyklý reagovat vnitřně, myšlenkově na situace, které prožívám. Rozumíte, východní filozofové často říkali, že váš život je vlastně, že to nejdůležitější, já už si teď přesně nepamatuji ten výrok těch zen buddhistů, ale že vlastně vaše nitro je jakoby zahrada a to, jak se o tu zahradu staráte, jo, tak pak jako vypadá i ten váš život. Rozumíte, jestli máte krásnou harmonickou zahrádku uvnitř ve vašem srdci, kde kvetou květiny, jsou tam stromy, je tam nádherně, anebo jestli je tam bordel, rozumíte, násilí, nebo cokoliv. Jo, rozumíte, těch variant je samozřejmě nekonečně mnoho. A těch příkladů, no. Když postavíte tři lidi třeba na stejný balkon ve městě, tak každý na otázku, co vidíš, vám řekne úplně něco jiného. Někdo řekne, no to je katastrofa, to je smog, ta doprava, to je hnus. A jiný se postaví a řekne, podívej, tamhle vzadu je nádherný starý strom. A to ostatní jakoby nevidí. To, kam dáte vy pozornost, to poroste. A jinak k tomu dílčímu typu, kdybych mohla říct... Jestli můžu to jenom ještě zdůrazním, že to, co jste teďka řekla, je obrovsky důležitý, jo. V každém okamžiku vy můžete vnímat, jo, v tom, co prožíváte, tak vždycky vám ta situace dává možnost vidět tam něco jakoby destruktivního, negativního, anebo něco pozitivního. Ale vždycky. A rozumíte, no a je jako spousta úžasných lidí, kteří se zapsali do historie, prostě i třeba ti
ty knihy, co psali lidé, co prožili koncentrační tábor, třeba dokázali i tam vidět prostě pozitivní věci, rozumíte? Jako to jsem chtěl jenom zdůraznit, to, co teďka si říkala, je podle mě vysoká jakoby hra. Je to jeden z těch základních jako typů, prostě učit se disciplinovaně vnímat pozitiva, protože pak vlastně přetavujete cokoliv ty pozitiva. Jo? Pak si všimněte, pak nakonec zjistíte, že všechno, co se děje, ať se děje, jak se děje, tak je, to má mystické, jakoby ontologickou podstatu taky v tom, že prostě všechno, co se děje, pochází z jedné a jediné božské podstaty, tak jak by mohlo být něco špatně? Spousta lidí říká, rozumíte, dobro, když jsme s kým se teďka bavili, jo, s paní profesorkou Hogenou, což je úžasná žena, určitě ji znáš, tak ta říká, jako, bavili jsme se o těch filozofech, jako Seneca, víš, to jsou ty stoici, nebo stoikové, nebo jak se říká, kteří jako prostě nerozlišovali, je to dobro a zlo. Já si myslím, že mě to je obrovsky blízká filozofie v tom, že prostě co je špatně, co je dobře, co je zlo, co je dobro, to je vždycky jakoby relativní jakoby úhel pohledu, když se ještě třeba neví. Já vím, že každý z vás může vyjmenovat tisíce prostě událostí a věcí, které se samozřejmě dají považovat za zlo. Většinou lidi vymyslí Hitler a válka, jasně, jo. Mě nedávno pobavil jeden klient, protože on mi říkal, já jsem si to vyzkoušel tady přímo, tady to v praxi, když jsem byl s klukama večer v sauně, oni byli v sauně v nějakém akvacentru, ve smíšené sauně, a tam prý přišla žena. Korpulentní žena, bylo vidět, že asi má děti, prostě k 50 letům, takže to nebyl takový ten, že jo, konzumní ideál prostě krásného těla. A on říkal, to bylo tak zvláštní to pozorovat, jak třeba tři chlapi řekli, je, tak ta je tlustá nebo tohle. A pak prý tam byl pan a říkal, ta má tak krásné ruce, jako že se soustředil vyloženě na to hezký, jo, nebo pochválil vlasy a že prý on tam seděl vzadu, tam bylo těch chlapů víc a ona odešla a teď se tam rozvinula asi ta klasická debata, jako když poslední žena opustí saunu. A bylo prý jasně zřetelný, kdo chce vidět dobrý a kdo to vidět zkrátka nechce. A to je ve všem, to je v kolektivech, to je v dětských kolektivech ve škole, proto potom jsou děti, které se nám zdají zlí, že každý ho pomlouvají, nadávají mu, verbálně ho šikanují. Pak jsou děti, kteří jednou větou dovedou pozvednout úplně cokoliv. A takhle je to s každou tou jednou bytostí a záleží, kam ta bytost se ubírá a jaký má okolí. Kam se ubírá to okolí. A já teda ještě rychle k mýmu jednomu typu, kromě toho, co jsme tu všechno řekli, tak já bych asi zdůraznila, dělejte věci, při kterých se cítíte dobře. Mám vyzkoušený, že čím víc děláte věci, při kterých se cítíte dobře, tak tím rychleji vám to půjde, to praktikování, protože to dělání čehokoliv, u čeho víte, že máte dobrý pocity, vás tam dostane rychleji na začátku, než to, jak říkal Honza, disciplinovaný kontrolování těch myšlenek. Jo? Přijde mi, že když začnete tím, že když víte, že jste naštvaní, a jdete plejt na zahrádku, že se budete cítit skvěle, tak to udělejte a potom v tom bodě můžete pokračovat dál. Je to taková rychlá pomůcka. Zkrátka začít Jasně. dělat něco, při čem se cítíte skvěle. Další dobrý tip je, jestli můžu, možná jste to už slyšeli, ten můj kvantově fyzikální experiment typu, když vám přijde dopis z finančního úřadu, a to jenom v krátkosti zopakuju, jo, tak je dobrý tip je tenhle ten přístup používat vždycky a za všech okolností. Když vám přijde dopis z finančního úřadu, ale týká se to jakýkoliv jiný situace, kde přijde vám třeba e-mail od šéfa nebo něco, co máte očekávání, že mohou být velice pozitivní nebo velice negativní nebo něco mezi tím, jo. Tak rozhodně úžasný tip, jo, který doporučuji každému, je představte si, přijde doporučený dopis nějakým tím pruhem z finančáku nebo cokoliv, tak vás to v první chvíli může trošku znervoznit, vyděsit, začne vám bušit srdce, říká, je, co to bude, co se děje, tak
nikdy neudělejte to, že byste ten dopis hned otevřeli. Nebo ten e-mail, nebo prostě tu situaci začali okamžitě řešit. Jo. Mnohem lepší je se chvilku uklidnit a pokusit se znova dostat se do harmonického stavu vědomí. A dá se to udělat tak, že si třeba nalijete skleničku červeného vína, pustíte si hezkou hudbu, položíte si ten dopis a začnete si představovat, co hezkýho v tom dopisu asi bude napsávat. Jo. Úplně nejlepší ze všeho je se na to přespat, jako přespání do druhého dne je v takových situacích to nejlepší. Jo. A ráno prostě sluníčko, vaše mysl je naladěná absolutně dokonale, tak v tom okamžiku, kdy je to vaše vědomí, ty vibrace vašeho vědomí jakoby na té nejtvořivější úrovni, tak ten dopis otevřte a uvidíte, že to, co v tom dopisu bude, odpovídá vždycky ze všim všudy úrovni vašeho vědomí. Neboli, že když to otevřete ráno, tak tam bude přeplatek. Helejte, mě to pak říkalo spousta lidí, posílali mi, opravdu mám zdokumentovaný desítky, možná bych řekl i stovky, jakoby lidí mi psali, že z Brna jeden muzikant docela známý mi psal, že prostě 10 let vždycky, když mu přišel dopis z vyúčtování plynu za minulou sezonu, tak měl vždycky 5-6 tisíc jakoby nedoplatek, že vždycky doplácel, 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 až slyšel tuhle tu moji přednášku tady o tom a říkal, poprvně po letech se mu stalo, že tam měl přeplatek, ale jako velký, že mu vracili asi 13 tisíc. Paní z Vídně mi psala, že jsem jí asi 500 euro, jako tímhletím se rozumíte. Hele, to jsou tak jednoduchý typy, jo, tak primitivní. Jo, co vám brání v tom, když přijde nějaká takováhle obálka, e-mail nebo cokoliv, kde máte možnost ty prodlevy, vyladit si to vědomí a tím a pak si vytvořit jako tu odpověď. Promyslet si, víte, co je obrovsky důležitý? Si promyslet, jaký ty možnosti vlastně připadají v úvahu. Jo? Je tam teda nějaký, může tam být třeba i nedoplatek, nějaký nepatrný, vůbec to nebude stát za to, jo? Nebo dopis od šéfa, asi mi chce říct, že jede na dovolenou. Víte, vymyslet ty možnosti, které tam, a ona ono se... tam jde o to, že přijmeš. No, veškeré ty možnosti, které tam můžou být. A ona se nemusí realizovat. Ta, co jste vymyslela, byla to nějaká podobná. Hlejte, já tohle teda praktikuju už mnoho let, jo, a můžu vám říct, že víte, vy můžete říct, no ale v tom dopise už je to přeci jakoby napsaný, že jo, ten točí a ty jenže, víte co, ona, ta kvantová fyzika, tady se dostáváme jako už jakoby na hranu toho, jak ta realita, co to je a jak to skutečně funguje. Jako můžete si představit, že v tom okamžiku to vaše vědomí vytvoří nejenom to, co je v tom dopise napsáno, ale celou tu historii k tomu. Víte co, je tam napsaný přeplat, znamená, že ho musela nějaká paní někde na finančáku něco tam vyplnit a to se tvoří až v tom okamžiku, kdy vy to pozorujete. Rozumíte, to je kvantová fyzika v praxi. Takže to je jeden z těch typů a ještě jeden bych jako řekl k těm situacím, je to taky jako konkrétní jakoby návod. Víte, to jak jsme říkali o tom nadhledu, jo, tak je to vlastně jakoby i v čase, víte, je dobrý prostě vypěstovat si takový jakoby i časový odstup od toho, jakým způsobem reagujete na situaci. Jo. Třeba přijde manželka, flákne vás hadrem, že jste něco neutřeli nebo nádobí na to, tak je dobrý si snažit se vypěstovat si jakoby časový odstup ve smyslu, že nejdřív pozoruju sám svou vlastní reakci. Co to je, co se to děje, no tohle, já musím, rozumíte, pozorovat svou vlastní reakci, a pak jí pozorovat vlastně z toho neutrálního prostředí, si říct, no teď bych přeci měl jako explodovat a začat se hádat a povede to k tomu, že se budeme 2 dny tady hádat a pak se stejně udobříme, protože kvůli tomu nádobí přeci jako neskončí svět. A když se vypěstujete tuhle tu kratší jakoby časovou prodlevu, kterou můžete využít o tom, abyste si promýšleli trošku jako jaká ta reakce k čemu vede, tak najednou zjistíte, že když pak dostanete, já to teď trochu přání tu ránu tím hadrem, takže vás to rozesměje prostě, rozumíte? Tip, no. Začni už na začátku teda.
Ty jsi Já začal u jsem ty, co 6. se mi nejvíc Jo, líbily. takhle. Ale To je ne. oni jsou všechny krásný, jo. Zhmotnění, no, co to je? Zhmotnění záměru, No, jak to funguje. No. To psala paní, že půl roku se snaží a nic se v její hmotě nepohlo, neděje se tam nic, co by chtěla. To není možné. V té hmotě se vždycky něco děje, jo. Kde, neděje se to, co chce. No jasně, právě, to jsem chtěl říct, jako to, co, že se neděje to, co chce. Si myslí, že chce. Že si myslí, že chce. Přesně, no. Znamená jediné, jo, jediné, že se přesně nechápe ten mechanismus, jak to funguje a že se přesně nechápe to, co se vlastně chce, protože to, jak jsme už tady jako naznačili, nefunguje to, ale víte, to bylo by to krásné, kdyby to fungovalo. To je to, jak jsme říkali, kdybych se měl možnost, jako abych měl jedno přání, které by se jako bez zbytku opravdu realizovalo. Takhle to naštěstí jakoby nefunguje. Prostě není to tak, že teďka tady sedím a přál bych si třeba, aby se tady objevila láhev šampaňského nebo něco, rozumíte, jako napadly mě samozřejmě mnohem zajímavější přání, ale ty tady jako takhle to nebudem to probírat. Prostě jakýkoliv přání, to samozřejmě je dobře, že to tak nefunguje. Funguje to prostě tak, že vy musíte najít, vlastně každý sám v sobě hledá sebe sama, hledá to, jakým způsobem vlastně on sám si to tvoří. To znamená, že v podstatě by se dalo říct, že neexistuje ani samozřejmě žádný univerzální návod pro každýho. Jo. I když v tomhletom bych já třeba úplně, já si spíš myslím, že jako univerzální návody existují. Jo. Ale vy je musíte objevit a odhalit každý sám za sebe. Jo. A to, co jako my třeba tady probíráme, není jakoby, že jsme nějaký jako guru, že my víme všechno, že jo, nevím, co to chraň Bůh, jako to v žádném případě. Tady jde o to, že to, co my se snažíme, nebo aspoň když bych mluvil za sebe, ty určitě taky si myslím, že se snažíme spíš jakoby, jakoby nějakým způsobem zobrazovat jakoby možnosti, jak uvažovat jiným způsobem nad tím, co prožíváte, aby vás to přivedlo k odhalování své vlastní podstaty, jo? Toho, jak to každý z vás má. A to, jak to každý z vás má, za mě, já mám prostě za ty léta, co se tímto zabývám, praktikuju, nebo vlastně za celý život, tak mám odpozorováno, jak prostě některé ty věci fungují, a to už jsme tady probírali, prostě v okamžiku, kdy pozorujete konfliktní situaci s nějakým odstupem, tak a dostane se to do situace, jo, kdy v konfliktu váš největší problém, jak se udržet a nezačít se smát, jo, protože když se začnete smát, tak to většinou ten konflikt nějak moc zrovna jako nevylepší, že jo? Tak to jsou pak ty situace, které kde najednou začnete pozorovat do všech detailů a přestanete se divit, že ale to je synchronicita, já jsem před chvilkou o tobě mluvila, najednou ty mi voláš, rozumíte? Už to je normální. No, jeden z těch typů je taky nedivit se, rozumíte? Tomu, jakmile zachytíte jednu jakoby zpětnou vazbu, jakmile zachytíte jeden jakoby pevný bod v tom, jak vytvoříte tu realitu, rozumíte? Nějakým způsobem myslím a najednou vidím, jak se to realizuje a tak se vám vytvoří další možnost a pak vlastně se upevňuje to vaše poznání toho, jak to funguje. A chtěl jsem říct možná k té paní, co se ptala na to, že se nic neděje. Jo. Víte co, dřív či později každý z nás jako má i tu možnost to, jak se tvoří realita, vlastně pozorovat i na svém zdraví, na svém těle a tak. A tam si myslím, že všechny takové ty akademické debaty, právě co se týká vašeho zdraví, jo, tak tam je to vlastně úplně nejflagrantnější a jako krásně vidíte, rozumíte, jak si spousta lidí ve stejném věku, rozumíte, mají různý problémy a tak dále. Takže to, že se půl roku nic neděje, by chtělo asi na nějaký jakoby konkrétnější rozhovor, nevím, jakým způsobem, co všechno jakoby zkoušíte nebo neskoušíte a tak dále, ale
Řekl bych, že by se to snadno dalo vyřešit spíš nějaký jako konkrétní pohovor. Každopádně první věc je se koncentrovat na to, co opravdu chcete. A druhá věc je si všímat všeho kolem. My si vesměs nevšímáme detailů, které k nám začnou chodit. Jo, to znamená, všímavost je slabá stránka mnoha lidí a my nevidíme, že třeba indicie by od někoho přišla. My nevidíme, že někdo třeba se zmínil o nějaké knize nebo nám odpověděl trochu jinak. My to nezachytíme. Ten vesmír nám jakoby ty impulzy posílá a my, když jsme ponoření v tom myšlení, který není úplně prospěšný, je přehlídneme. To si, promiň, že tě přerušuju, ty jsi řekla tak důležitou věc, že tě musím přerušit. Doporučil bych všem, jestli znáte film Yes Man, jo, Yes Man s tím Jim Carrey, což je jeden z nejlepších podle mě myslitelů, taky jako v Hollywoodu určitě. Jo. Znáš ten film Yes Man? Znám. No, no. A to je, víte, to si myslím, že téměř dokonale zobrazím, co jsi teď jako říkala, protože ty detaily, co chodí, tak já jsem se taky naučil prostě, že když přichází nějaká jakoby výzva, tak je jako obrovský jakoby ztráta tu výzvu nechat jako být vyšumět a někdy mi to samozřejmě, hele, mám prostě nějaký plán a teďka přijde někdo a řekne, podívej se, hele, přišla mi tady možnost, můžem jet tam a tam. Víte, a já jsem říkal, já měl úplně jiný plán dneska, chtěl jsem, ale protože to cítím jako tu, protože to nepřijde náhodou. To nepřijde jen tak, že prostě někdo šel kolem a nebo cokoliv, rozumíte, a to se týká jakýchkoliv drobností, víte, třeba jak třeba vás někdo pozve na kafe a vy řeknete, nějaká známá, která se díl neozvala a vy řeknete, ale tenhle týden já jako nemůžu, já toho mám hodně. A pak to třeba nějak vyšumí. Ale možná, že kdybyste zrovna ten den řekli jako sami sobě, tak má to tak být a na to kafe šli a něco posunuli, tak uděláte líp, jo? Ale většinou to cítíte. Je to takový ten impuls, že třeba i chcete, ale řeknete si, ne, já jsem si naplánovala, že vyžehlím kupu prádla, to mají ženský, nebo chlap řekne, já musím udělat něco do práce a nejdete. A pak si říkáte, a tak asi jsem měla nebo měl jít. To jsou takový okamžiky, kdy opravdu poslechněte tu intuici, protože skrz tato setkání nebo informaci, která od někud přijde, se dozvíte něco zásadního. Vždycky to tak je. A znáte ten trik s tou knihou, že jo? Říká se, že když máte nějakou otázku, kterou nedokážete vyřešit, tak jděte do knihovny, šáhněte, vytáhněte náhodnou knihu, otevřete ji na náhodné stránce, píchněte do náhodného místa a tam si přečtěte tu odpověď. Helejte, to si může každý zkusit dnes a denně. Jo? A já jsem chtěl říct, rozumíte, my jsme byli jednou nedávno, to bylo když s tou Olinkou Lounovou v Karlových Varech a šli jsme v noci, večer byl nějaký jako tam večírek pro ty a šli jsme v noci a tam byla u té řeky, tam někde byla, jsou takový ty budky, jakoby telefony a tam jsou v tom ty knihy. Ale Olinka tam vytáhla prostě knížku a pojďte si to zkusit a analyzovat, tam bylo napsáno, Olinko, musíš chodit dřív spát, něco v tom smyslu, opravdu ta věta tam byla to nějaká knížka nějakého ruského spisovatele. A já jsem chtěl říct taky k tomu, že mě se jako poslední dobu, ale často i předtím dělo, prostě, že na něco myslím, něčím se zabývám a jdu kolem třeba knihkupectví a je tam kniha, jo, která upoutá moji pozornost, tak já vím prostě, že buď to jako projdu a řeknu, hej, to je zajímavý, nebo to je náhoda, a nebo prostě jdu a prostě si ji musím přečíst, i přesto, že jsem neměl v plánu teďka číst, mám rozečtený spoustu ale je to tam. A vždycky to tak je, jo. Takže to nejsou nějaký jako synchronicity nebo nějaký náhody, ten vesmír vás tímhle tím způsobem obrovsky jakoby vede a většina lidí by řekl, že dělá tu chybu, že ty znamení jakoby ignoruje. Ignoruje, no, nejsou všímaví. Přesně, no. A tím ztrácíte spoustu těch indicí. No, takže a ta cesta se prodlužuje. No, to s tím naprosto souhlasím, to si řekla krásně, protože ty indicie nebo ten způsob, jak vás to vede,
To se děje prostě každý den od rána do večera. To nemusíte čekat na nějakou jakoby náhodu. Začnete si všímat. Jo? A pak to uvidíte prostě na každém kroku. No? Tak, tady bylo ještě energetické propojení mezi lidmi. Jak vy ho vnímáte? Já třeba osobně si můžu na to energetické propojení mezi lidmi. Já mám na to trošku, víte co, já se domnívám, že vesmír a všechno, co prožíváme, není energetického charakteru, jak se často říká, ale je informačního, rozumíte? Cokoliv vy vlastně vnímáte, i energie je jistá forma informace, všechno jsou to jakoby informace a pak je otázka toho, co, jakým způsobem vlastně vzniká jakoby to kolektivní pojetí, ten kolektivní vjem reality. My prostě považujeme realitu za objektivní, protože máme potvrzeno, že všichni vnímají stejným způsobem. No. I přesto, že to je taky iluze, protože nikdo z nás nemůže říct, jako to, co já vidím, i já to mohu symbolicky popsat jistými symboly, slovy, že jo, to by já řekl, ano, já taky vidím bílý sníh a zelený stromy, že jo, ale to, jak to vnímáš? Co za tím symbolem bílý sníh, ty vevnitř ve svým vědomí vidíš, jo, to už nikdo nemůže, jako já si myslím, že může, ale jako by objektivně, materialisticky nikdo nemůže posoudit, že jo. Ale existují způsoby, ať už jakoby meditační způsoby, nebo šamanský způsob, nebo mystický cesty, kde se dá ukázat, jo, že vlastně to individuální jakoby rozdělení, že já jsem tady a něco si tvořím ve své vlastní mysli a ve svém vlastním vědomí a ty pozoruješ tam něco a něco podobného se tvoří ve svém mysli, se ukáže, že prostě i to je prostě velice sice rafinovaná, ale je to skutečně iluze, že vlastně to vědomí a mysl, skutečně mysl je tvůrcem způsobu, jak kým ten vjem se tvoří, jo? Takže ta mysl je taky jenom jedna, akorát, že my tu přítomnost prožíváme jistým způsobem, je to jakýsi geniální konstrukt, že se nám zdá, že jsme oddělený bytosti, že já něco myslím a ty o tom nic nevíš, jo? Že já to mám uvnitř nějak hlavně, ve skutečnosti mi všechno, jakákoliv informace, kde existovala, tak ji všichni sdílíme v každém okamžiku. To znamená, že dá se pak i ukázat, že záblesky toho pronikání přes tu oponu té iluze individuality, tak to se pak nazývá telepatie, že jo? Tak nebo že mají, většinou ženy mají ty schopnosti rozvinutější mnohem víc než muži, že dokážou číst myšlenky a podobně. Je to, ale je to jenom o tom, že ta mysl je skutečně, no a že jenom jakoby jemná. No. A existují způsoby, jak toto tvrzení, který se zdá velice jako spekulativní nebo akademický, jak existují způsoby, jak to, jako toto prožít na vlastní kůži a spojit se vlastně s tím jakoby kompletním kolektivním kosmickým vědomím a že se to dá jako zažít. Jo? Takže já to říkám z pohledu jako vlastního zážitku. No. Tak, co my jako multidimenzionální bytosti? No? My no. Multidimenzionální, víte co? Podle mě dimenze, víte, já jako jsem přesvědčený, všude to říkám a myslím si, že existují jakoby dva způsoby k pochopení toho, co prožíváte. Jo. Jeden je striktně racionální, jo. To, co vlastně, z čeho vychází dneska jakoby takový ten mainstreamový pohled, který podle mě vede k poznání toho, jo, že vlastně tím racionálním způsobem, když se skutečně jakoby bere se vší jako vážností, racionálně, tak dospějete jakoby k poznání, že ten to racionálně jako chápání reality je nemožný. Jo? Jakoby vědecky, matematicky. Víte co, teď přeci matematika je všechno tak jako dokonalý, jasný, každý výrok lze rozlišit, jestli je pravdivý nebo nepravdivý. No, tak to určitý chvíle.
To zrovna jako vůbec není pravda, rozumíte? Matematika má svý vlastní, jakoby, je to formální systém, který je vybudovaný na jistých axiomech a v rámci těch axiomů se drží. Se jako dá pracovat, no. ale žádný ten systém není skutečně racionálně poznatelný, dokonalý, bezrozporný nebo kompletní. Jo? To není. To matematici sami dokázali meze vlastní matematiky, Gödel věci o neúplnosti a navíc, když si vezmete hry, přeci 1 plus 1 je 2, že jo? Co s tím chceš jako dělat? Ale součet všech přirozených čísel od 1 do nekonečna, jo, je minus 1 dvanáctina, rozumíte? A takovýhle, no a takovýhle věcí je tam nekonečně mnoho, jo? Takže je to vždycky jenom nějaký tak. A teďka to je ten racionální a pak je jakoby ten pohled, jakoby ten, my tomu říkáme jako mystický, že jo? Ten, co vychází z věcí, které nelze jakoby napsat na tabuli, jako z těch vnitřních jakoby vhledů, jo. A tam se jasně prostě dá ukázat, že to, že něco v nás vnímá, má vjem, vidím barvy, cítím bolesti, jo, teplo, že všechny tyhle ty věci jako pocházejí z pozorovatele, který není z této dimenze. Jo? Protože nemůže být. Nemůže být, protože to pozorování samo vytváří tyto dimenze. To znamená, že ten pozorovatel sám je z jiné dimenze. Teďka fyzikové rádi mluví o těch extra dimenzích ve smyslu vysvětlení paradoxů kvantové mechaniky, že jsou jako multivers, jo? Že každá realita se děje jako každá jako svobodná volba nebo rozštěpení, skutečně se děje, kdykoliv ty se rozhodneš, buď proto nebo tak, že se jako obě ty možnosti rozvíjí v paralelní vesmír a tak dále. Jenže, a když se mluví jako o jiných dimenzích, tak spousta lidí má jako pocit, že se jedná o něco jakoby exotického, víš, jakoby nenormální, kdežto ve skutečnosti každý z nás zažívá multidimenzionální prožitek, protože ten to ve vás, co pozoruje, jo, to, co si uvědomuje, že cítí a vidí, slyší a podobně. Ten váš hlas vnitřní, no, tak, který to všechno dovede nějakým způsobem pojmenovávat. Tak to není z této dimenze. Že? To nemůže je, být. To je multidimenzionální bytost já, nebo ten pozorovatel, který má iluzi toho já. Takže tak za mě, ono za mě, jako my nejsme nic jiného, než multidimenzionální bytosti, které vytváří tyto naše, jak bych řekl, jakoby obyčejné z prax, prostě 3 plus 1 dimenzionální vidění. Tak dál, jak tvořit pevné zdraví a odolnost. A odolnost, no. To je krásný zdraví, to je krásný téma, ale jde to říct velmi jednoduše. Pokud vy se vidíte, že jste zdraví, a pokud vy věříte tomu, že jste zdraví, tak se nemůže dít nic v průběhu následujících časů, než že ta představa se tady zhmotní. Ale jsme zase u toho, jak opravdově tomu věříte a zdali dokážete i na tom trenažeru, který v zásadě, pokud je člověk nemocný a má nějaký obtíže, které nejsou prostě příjemný, se ukáže, jak to vaše rozhodnutí je daleko. Protože jsou lidé, kteří vědí, že mají už nějaký neduhy. Každý den na ně nadávají. Mě bolí koleno, mě luplo v zádech, já jsem po operaci, rána se mi nehojí. A nechápou, že každým tím výrokem, ale ba nejenom tím výrokem, ale i tím, že věří tomu výroku, protože doktor mi to řekl, že se to nezahojí, že to je na prd. To má tak obrovskou sílu, že si to nikdo neumí představit. A pokud my jedeme v tomto módu, tak přesně v tomto módu se to bude dít. Pokud se zastavíte a řeknete si, že v tomto módu už jet nechcete, protože už to děláte příliš dlouho a čeho jste dosáhli? Akorát toho, že teda máte víc a víc neduhů a větší zásobu léků doma a zastavíte se a řeknete si, že to zkusíte jinak, tak vy můžete změnit na buněční úrovni v sobě cokoliv.
No, já s tebou naprosto souhlasím. Jako... Je to těžký ten, jak zdůraznil hlavně veškerou jako s pokorou a úctou ke všem, co prostě prožívá. Ono se to jako hezky říká, když člověku nic není, že jo, a teďka vy to posloucháte, máte nějaký, říká, no tomu se to mluví a kdyby měl to, co já, tak by mluvil jinak. Já to chápu, chci zdůraznit jako tu pokoru a respekt jako ke každému, že to je velice, jako bych řekl, nejednoduchý téma a to, co my tady si myslím, že si tomu rozumíme, jo, jsou i věci, o kterých by jsme třeba ani třeba nemůžeme mluvit, nebo protože, rozumíte, na to člověk opravdu třeba musí být připravený. Za prvé, já bych řekl, že když chcete opravdu jako budovat si svoji budoucnost jako zdravého člověka, jo, tak je na tom zase jako s disciplínou a nějakým způsobem pracovat s tím, Je to že náročná je to práce. náročná práce a současně ale vám to začne, když opravdu stojíte o to, aby se, hele, víte, opravdu většina lidí nestojí o to, aby bylo zdraví, jako mají svý problém, tamhle, já přeci musím tohle, že tamhle, tohle, do školy, děti, tam, to. A pak se třeba jako rozumíte, přijde pak ty zkoušky a lidi můžou být třeba trošku vyděšený a to je zase se vší pokorou a respektem, to je jasný, jako jsou okolnosti a tak dále. Ale chci říct to, že je to vlastně otázka rozhodnutí, vašeho vlastního rozhodnutí, jo. A uvědomění si, jo, že váš zdravotní stav, to, jak se cítíte a tak z nějakého důvodu je velice výhodný pro nějak tu většinovou společnost, aby tu zodpovědnost jako za váš zdravotní Jakoby vnitřní stav převzali. převzal někdo jiný. Rozumíte, to je typický příklad, říkám vždycky, hele, mě začalo bolet koleno, hele, doktore, máš problém, jdu k doktoru a říkám, podívej se, hele, mě bolí koleno, máš s tím problém, jdi to nějak vyřešit, jo? To je ten jeden jakoby extrém, jo? Nebo druhý extrém, nebo ten druhý, jako bych řekl, na druhé straně je to, že si v jednom okamžiku uvědomím, že jakýkoliv, víte co, dneska jsem zrovna o tom, když jsme byli na túře, tady přemýšlel, že já se domnívám, že člověk, když se po nějakých jako letech, neříkám, že mladý člověk, ale třeba když už je vám třeba přes 50 nebo co já vím, tak každý člověk v takovýmhle jako stádiu za celý svůj život jakoby prožil situace, kdy se v něm projeví potenciální nemoci různého jakýhokoliv. Jako může se stát, že někdo nějakou chvíli prožívá, že se v něm jako třeba vytvoří, jako nechci to moc říkat nahlas, třeba rakovinový ložisko někde, jo, ale když ten člověk, a teďka řeknu něco hodně hereticky, jakoby pro problematický, jo, to chápu, jo, ale skutečně, jestliže vy dokážete nějakým způsobem jako převzít tu odpovědnost sám za sebe a nepůjdete k doktorovi, který naměří, zjistí, zváží a skolabuje tu kvantovou pravděpodobnost toho, že v tom těle se občas prostě někdy jste úplně v pohodě, někdy trochu míň, něco se děje, vytvoří se někde nějaké jakoby ložisko a to zase, když se vám podaří jako navodit zase tu harmonii, tak to ložisko prostě zase zmizí. Těch spontánních uzdravení, rozumíte, jsou Jsou tisíce. takové množství, které tohle přesně prostě dokazují nadevší pochybnost, Já jo. mám k tomuto tři takové rychlé, konkrétní věci. Já jsem před lety odlítala do zahraničí na delší dobu a extrémně hodně mě začal bolet zub. Já jsem šla ráno ke stomatologovi, jsem měla večer odlítat a on to nasnímkoval a říkal, že tam je opravdu vážný zánět až v okostnici a že ten zub opravdu musí ven, že tam není možnost, že tam je tak slabá ta vrstva tý, že by se to nějak zlepšilo. A já jsem tenkrát, vím, že jsem jakoby na vteřinu zaváhala a on jsem říkala ne. A s tou šílenou bolestí a s tím teda obrovským zánětem, který byl vidět na těch snímkách, jsem odletěla do toho zahraničí a tam byla 3 měsíce. A začala jsem na tom mentálně pracovat. To znamená, že to je v pořádku, že zánět mizí
A opravdu jsem byla přesvědčena o tom niterně, což je to, co vám nikdo nemůže předat. To musíte vy ucítit a vy začít na tom pracovat, že to je v pořádku. A z dnešního pohledu, když se podívám na to dozadu, tak týden to bolelo teda neskutečně, pak to přestávalo bolet a pak jsem o zubu nevěděla. Vrátila jsem se do České republiky a šla jsem k té stomatoložce a říká mi, že teda uběhla nějaká doba, mnoho týdnů a že bych byla ráda, kdyby teda se na to podívala, protože mě zajímalo, jak to funguje. To byla první moje zkušenost s touto věcí jako na té hmotné úrovni. A ona to nasnímkovala a říkala, počkejte, a šla znova do té mojí složky a nevěřila, že to je možný. A říkala, já to dělám přes 20 let, ale toto jsem nikdy neviděla. A já jsem si uvědomila v tu chvíli, že vy můžete se svým tělem dokázat cokoliv. Můj druhý osobní zážitek, který je teda trochu intimnějšího rázu, ale řeknu vám ho, já jsem rodila první dítě na capu s dulou a já jsem měla extrémní krevní ztrátu při vypuzování placenty. Jo? A vrhli se tam jakoby na mě, protože ten cap, centrum aktivního porodu, sousedí s normálním jako sálem a říkali, že teda by to bylo na transfúzi a tak dále. A já jsem řekla, že v žádném případě, že neexistuje. A odebrala jsem se tam na to lůžko, na tom capu, nevzala jsem si vůbec nic, musela jsem to samozřejmě podepsat, protože systém je, jaký je. Také proto jsem rodila svoji dceru už doma, vlastně sama, a měla jsem svatý klid a žádný komplikace, které já přisuzuju tomu stresu, který jsem měla z toho, s čím to sousedí. Ale chci říct, že jsem opět mentálně na tom pracovala a mě druhý den nebylo nic. Já už jsem ten den večer se sama sprchovala, chodili za mnou dvě a říkali pořád, to nemůžete, spadnete, upadnete. Já říkám, neříkejte tohle těm lidem, kteří vnímají, že je to jinak. Protože když jsem pak vnímala ženy, které tam měly podobné problémy a ploužily se tam po chodbě a ty sestry jim neustále říkaly, nemůžete vstát, omdlíte, bude vám špatně, budete zvracet, tak oni, protože tomu věří, tak to do toho podvědomí natáhnou jak houby. A to je konec. Tak opravdu programování a vy opravdu zvracíte, je vám špatně, nechodíte. Mně se nic takového nedělo. Mají mě tam asi do dneška za blázna, ale jako mě bylo krásně. Já jsem druhý den dokonce obden normálně odešla domů a od té doby jsem nikdy neměla žádný problém. A tím chci říct, že je velmi těžký, a to vnímám dneska tak, jak to je nastavený, si uchovat tu vlastní sílu. Protože pokud vy s každou bolístkou nebo s něčím poběžíte k lékaři, protože ty kampaně jsou šílený, že jo, prevence, musíte každý půl rok vyšetřovat, tohle vám strčej, tamto vám strčej, změřej, tohle, není to dobrý. Tak pokud tomu podlehnete a pojedete v tomto programu, tak je neskutečně těžký se z toho vymanit. Protože když se chcete z toho vymanit, tak oni začnou vás de facto strašit. Ale i smrtí, jo, umřete, to nemůžete teď přerušit. Vy umřete, to vám řekne normálně lékař dneska. Nebo pokud vy se toho nezúčastníte, no to já vám nezaručuju, že tady budete v létě a tak dále. A to je tak silná verbální systémová jako programace, nebo tak silný systémový program, že ti lidé opravdu, pokud se nerozhodnou, že toho mají plný zuby a nestane se v jejich životě něco zásadního, ten krok udělat ven mají problém. Jo? Ale no, jasně, je to extrémní, no, opravdu. To je na Honza Vojáček, ten o tom pořádá kurzy, že jo, dlouho, to opravdu se nedá říct pár větama, ale možná bych řekl, že jako principiálně jakoby ta odpověď spočívá v tom, že v okamžiku, kdy máte v sobě dost odvahy převzít tu zodpovědnost za svoje zdraví, sám za sebe, jako sám do svých vlastních rukou převzít tu zodpovědnost, tak pak se vám otevře, prostě je to váš výtvor, vaše rozhodnutí, to vaše tělo a zdraví, všechno bude takový, jak vy si to přejete. A vy to tak jako
Ale budete obrovsky konfrontovaný prostě s tlakem společnosti, která, jak tady baronka teďka krásně popisovala, vás vystavuje obrovskému tlaku, že vy jste nebyl na preventivní prohlídce už 2 roky, nebo co? Já jsem nebyla nikdy. Rozumíte, a tohle nemáte vakcínu, máte tohle, nemáte, rozumíte, ten tlak je obrovský. A jenom naposled možná bych řekl jeden příklad mýho kamaráda, který rád používám, František Havlíček, jo, ten byl, jestli to teda takhle jsem to měl, prostě firmu Havex, obrovský miliardový obrat roční, auta, víš, pořád, a vlastní ředitel nebo něco takového, přišel, byl obrovský jako úspěšný, vytížený, přišel jednou domů, že udělá, odpoví na nějaký e-mail, jak otevřel laptop a nemohl přečíst ten text. Jo? A když to trvalo asi 2-3 dny, takhle, že večer to nemohl přečíst, tak šel za doktorem a ten mu udělal nějaký CTčko a přišel druhý den, pohle, hele, Františku, máte 3 měsíce maximálně, jo, života, 3. Musíte jako napsat závěť, vyřídit všechny tyhle, předat formality. Firmu, formát toto. A za 3 měsíce to, tak on prostě na ní to koukal, no tak když se nedá nic dělat, tak to všechno udělal, našel si místo sebe toho ředitele novýho, Zděnek, ten výborný kluk taky a to. No a když už to jako všechno měl, tu závěť a tuto, tak už mu zbýval měsíc jako jeden a přišel domů a seci a říká, tak teď už to jako mám všechno hotový, protože byl manažer, tak byl zvyklý, jako víš, jako to všechno cak, pum, cak, pum. No a říká, a co já teď ten měsíc jako budu dělat, nebo co? A pak si říká, no hele, nejsem já jako úplně blbej, co já to tady vlastně hraju za divadlo. A tak vstal a šel si přečíst něco o té nemoci, o té diagnoze, jo, a zjistil prostě, že vůbec nemá důvod, proč by měl umírat. Začal jako sám, přešel, jako změnil zásadně svůj životní styl, začal chodit bos, pít jenom vodu a já nevím, co všechno, jo. A teďka je to 17 let, jako jen tak mezi námi. 17 let. A takovýhlech případů, jako těch lidí, kteří to pochopili, Zdenka Polerechová, těch knížek, musel jsem zemřít, jak se na to. No, ale těch je tolik, který to jasně potvrzuje. A víte, když řeknete, helejte, že všechny prvočísla jsou čísla lichý, jo? Tak to je prostě jakoby matematice absolutní pravda. Ten přišel s prvočíslem, který je 2 dělitelný, jo, nebo lisudý, tak samozřejmě by tenhle ta první výrok by byl nepravdivý, prostě by to nebyla pravda. Jo. Mm-hmm. A teďka vemte si, že v té medicíně, jo, prostě je to to samé a řekne se, helejte, na tuhle diagnózu se prostě za 3 měsíce to. A teďka najednou zjistíte, tamhle ten člověk, to přežili, tak jak je to jako možný? Co se na to řekne? No, to byl nějaký náhoda. Prostě... Štěstí. No, ale nic se nemění na tom původním tvrzení. Mm-hmm. A to původní tvrzení je nepravdivý. Prostě to není pravda, že s touhle diagnózou, když chcete, podáte se tomu, tak dobře, 3 měsíce, ale nemusíte. Rozumíte? To je přesně... Záleží na tom opravdu, jestli se rozhodnete, že od teďka řídíte svůj život sami, a nebo jestli opravdu necháte někoho, aby rozhodoval o tom, co si máte myslet, co máte dělat a veskrze i kdy umřít. No, to je... A víte to s těma diagnózama? S těma diagnózama je to třeba statisticky třeba prostě, protože většina lidí to tak má, tak statisticky vychází, ale prostě vždycky je tam významný prvek nebo množina lidí, který prostě to tak nemají. Jo? A proč vy byste nemohli být jedním z nich? Jo? Proč ne? To máte stejně, rozumíte, jako když vám někdo řekne, že vesmír vzniknul před 13,7 miliardami let, no tak jako můžete tomu věřit. Jo? Ale musíte. Ale jako... Jinak já bych k tomuhle chtěla říct takovou praktickou radu. Pokud se pro něco takového rozhodnete a zkrátka víte, že vám to budou lidi spochybňovat, vymlouvat, argumentovat něčím, co nechcete slyšet, tak jim to neříkejte. A zkuste po té cestě jít nějakou dobu v klidu sami. Já třeba už se bojím odpovídat na otázku, kdy tvoje děti byly nemocný, protože nebyly nikdy nemocný. Nikdy nebyly nemocný. A je to ve fázi, kdy to opravdu nikdo nechápe. Synovi bude letos 8, dceři jsou 2,
moje děti nemarodí, neberou léky a nic jim není. A to bylo, počkej, až budou v nějakém kolektivu, počkej, až budou starší, počkej, až potkají někoho s neštovicema, počkej, počkej, já jsem furt čekala a furt se nic nestalo, protože já i moje děti žijeme v tom, že zkrátka budeme zdraví. A má to neskutečnou sílu, jo, a dospělo to i do fáze, kdy se to bojíte někomu říct nebo mu odpovědět, protože on vám řekne, no to není možný, teď to řádí, nebo teď to lítá, nebo teď to má každý. A nemusí to mít každý. Jo, takže zkuste se nad tím jenom sami v klidu zamyslet, ať už vás něco bolí, nebo ať už vnímáte, že něco není v pořádku, a zamyslete se nad tím, jak chcete, aby to bylo. A pokud dokážete myslet na to, co chcete, a pokud to dokážete procítit a věřit tomu, tak se to začne dít. Já bych ještě jenom k tomu chtěl dodat, že je to samozřejmě s veškerým respektem a pokorou, znova opakuju, prostě k těm, co třeba problémy nějaký mají a tak, že my, co tady jako navrhujem jenom prostě možnost pro toho, kdo opravdu by stál o nějakou takovouhle cestu. Není to cesta jednoduchá, jo. Je složitá. Je to cesta, kdy člověk bere zodpovědnost sám za sebe, jo. A neustále vám chodí zase ty zkoušky, no. Kdy jste nějakým způsobem konfrontováni s tím, jestli to ustojíte. A ještě jsem chtěl říct, není to otázka jenom jako myšlenkového nastavení, nebo je to otázka myšlenko, ale je to i o tom, že vlastně to žijete jakoby i prakticky, víte, ono se nedá říct, hele, já si budu, nebo takhle, asi to tak třeba taky jde, ale já třeba to tak taky úplně nemám, že bych si řekl, hele, já prostě budu zdravý a přines mi prosím tě hamburgery a pivo ještě, nebo víte, jako samozřejmě s tím souvisí i nějaká, jakoby trošku se zamýšlet i nad tím způsobem, kolik času trávím prostě před televizí nebo před počítačem, kolik času trávím venku a tak samozřejmě to s tím jakoby souvisí, ale myslím, že to vyplývá právě z toho vnitřního nastavení. Já jsem chtěl, že ještě je tady jedna zajímavá otázka, jak jste, hele, to s tím zdravím, prostě to je na dlouhou... Ta bude dneska asi poslední, protože no, nám no, se tu stmívá. Ale možná to i vidíte. To bude totiž krátká. Jak jste se zbavili domněnek? Helejte, to už jsme tady samozřejmě jako říkali, to je otázka přeci té nejzákladnější myšlenkové disciplíny v okamžiku, kdy si vytvářím domněnku, jo, o něčem. Hele, on asi něco o mě řek tamtý, protože... Proto ona se rozumíte, také vychovala. To je přesně ta základní disciplína. Já si uvědomím, mě tímhletím kdysi jako hodně oslovil Jára Dušek, jako tento přeci říká v těch čtyřech dohodách krásně. Jsou čtyři nejjednodušší základní prostě principy, které by se měly dětem tetovat na čelo, když se narodí, tak jim to hned někam vypálit, aby si to ne na čelo, ne na ruku někam, že? Aby to měli celý život před očima. Neber si věci osobně. Když někdo řekne, že jste debil, tak je to jeho problém, ne váš problém, že jo? Nedělejte si domněnky, prostě ona něco řekla, tak řekla, že do té skleničky nalil vodu, tečka, tak prostě a dál prostě jakýkoliv domněnky vám jenom zrujnujou prostě život. Hmm. Jak jsou ty další dvě? Dělej vše nejlépe. Jak nejlíp, jak umíš. Jako v tom daném okamžiku. Když něco dělám, prostě, tak jsem to je vědomý tvoření. Když něco už dělám, když něčemu věnuju, tak to dělám jak nejlíp, jak dokážu. A nemá ani a cenu si vyčítat, no. Pokud jakoby byste nabili pocitu, že třeba za týden byste to udělali lépe. Jo? Spousta lidí se zasekne na výčitkách. To znamená, že my něco uděláme v nějakou chvíli a dokážeme už druhý den o sobě pochybovat, kor pokud nemáme naší sebehodnotu, zkrátka v těch intencích, kde by měla být, a říkat si, teda já jsem to zkazila, mohla jsem to udělat líp, no proč mě tohle nenapadlo, to, co mě napadá dneska. A my si neuvědomujeme, že naším úkolem není říct nebo být v tu chvíli nejlepší, kam až my se někdy vyvineme, ale udělat to, co nejlíp, s čistým svědomím, jak dokážeme v tu danou chvíli, protože už za týden můžeme nabít nějakou zkušenost a za měsíc další a další a další. A samozřejmě, že bychom to potom vyřešili lépe.
Ale o tom je ta naše cesta, získávání těch A zkušeností. já jsem si mezi tím vygooglil ještě tu první dohodu. První ve skutečnosti dohoda je nehřešte Nehřiš slovem, slovem. protože jako teď jsem to nedávno na knihy zaznamenal, někdo psal, když vy hodíte kámen, tak už ho nikdy nemůžete vrátit zpátky do ruky. Važte slova. Když vyslovíte slova, už ho nikdy nemůžete vzít zpátky, takže jako vážit slovo, to, co jakoby řeknete. Víte, co ono taky souvisí s tím programem, co tady Barunka zmiňovala, to jsme jako na to málo času, víš, to jako vy, když si řeknete, hele, teďka, když to uděláš, tak ti to nevíde ten projekt, že ty nejsi schopný a tak dále. Víš, takový to Lidi projektování, to je... často jakoby neváží slova no, a programují lidi, přesně, no. Takže je zastavějí na té cestě k poznávání jejich poslání. Jo? Tady takový, no. To už se na to stará. No, no. Ty si na to, ty prosím tě, máš školu na úplně něco jiného, to nemůžeš dělat. Nebo... Takže prosím vás, 4 dohody, jo? Teď to je to nejzákladnější úplně, co by měl každý mít od začátku, prostě od rána do večera prostě na mysli, že neřešit slovem, už to je strašně těžký nebrat, no pro jasně, člověka, no, jo. No. Stačí Nebrat si vždycky, věci když máte osobně. chuť něco říct, co není prostě radostný, to, co byste vy nechtěli slyšet, zastavte se a zkuste minutu mlčet. Mně to na začátku hodně pomáhalo, protože za tu minutu to přehodnotíte a řeknete leckdy něco jiného anebo nic. Jo, a bude vám to snáze, protože v těch emocích, dokud je neumíte kultivovaně korigovat, člověk řekne mnohý a pak ho to mrzí, protože ta vyřčená energie už tady je. A nějakým způsobem navazuje ty informace a pracuje v tom prostoru. To není, že to můžete smazat. Jo? Hele, mě teďka napadlo, že jsme to přetáhli a už na nás nezbyla žádná večeře. I to je možný, protože se stýma. A to je krásná domněnka, rozumíte? Ale zbyla. No, ne, každopádně dneska musíme končit. Otázek přišlo celkem přes 60. Tady jsem jich napsala 11 a ani ty všechny ty jsme nestihli. Ne, ty jsme stihli. Já myslím, že ne. No, některý, protože jsme... Budete společně přednášet? To jedino, ale jinak jsou to všechno, jako už jsme na to odpověděli, víceméně na všechny. No. Honzo, no, už si dělá zase domněnky. Ne, já si dělám legrace. Ale tady je ta poslední. Co děláte, když se dostanete do konfliktní no, situace? Pozorujeme no, no, no. A říkáme si, co. A společně budeme přednášet určitě, že jo? Budeme no. A dokonce na podzim přednášíme spolu někde u té veselice, to už víme. Na 20. října máme vědomý kemp. Který už mám pocit je úplně plný, ale podívejte se, jestli někdo třeba si to nerozmyslel na odkaz vědomého kempu na webu. A každopádně pro vás připravíme další online vysílání a myslím si, že to bude z Honzovy laboratoře v Praze. Dobře, tak jo, tam jo. Takže se mějte krásně a děkujeme, že jste tu s námi byli. Ahoj. Moc děkuju, ahoj. A pokud máte dotazy do příštího vysílání, tak je napište do komentářů pod záznam tohoto videa. Mějte se krásně. Taky, ahoj.